Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u nového videa, no a dneska tady máme Eldraftíček po dlouhé době, je to tak? Máme tady Eldraftos, no jak se z názvu videa už mohli poznat, tak dneska budeme brát jenom ty nejmenší ratingy, takže to bude pořádný pain, tudíž tam nahoď lajkos, odběros, zvonečkos a do komentářů napiš, jaký draft by si chtěl příště, a jelikož draft jako točíme po fakt delší době, tak jsem nevěděl, podle čeho se inspirovat a tenhle ten nápad je od mé skvělé přítelkyně, která má moc ráda asi, když se u té hry nervuju a tak dále, takže doufám, že si tady to video bude líbit, doufám, že se bude líbit i vám, no a teďkon, už jdeme složit tady ten draft, kde budeme brát jenom ty nejmenší ratingy, kde to bude totální pain. Jdeme na rozestaveníčko, kde si vezmeme 4-3-3, ne, jo, vezmeme 4-3-3 zataženou, jo, ta je naše, ale ta je naše. Kapitán teda nejnižší rating. Wow, Mario Balotelli. Ne, asi ne, hele, asi budu doufat, že si špatne nějaký lepší hroťák, takže tady vezmu Jui Lavuigiho a jdeme teda hnedka na hroťák, takže teda doufám, že padne někdo lepší a musí to být nejnižší rating a to je tady Patrick Schick nebo Terrie. Ty krásu, chci udržet českou stopu. Ne, sorry, ten Terrie vypadá líp. Sorry, Páťo, Terrie tady vypadá líp, tak jsem ho musel vzít. Jdeme na LKčko, kde je nejnižší rating Sanchez 81. Já doufám, že padne někde třeba 5 tocek, jako jo, ale to je ono. Cascarino 87, víš co, 87, ale to je good, aspoň to bude podle mě jedna z našich nejlepších karet, tady to tak vypadá dobře, to si děláš srandu kámo, Puteja znova, ale já tady musím vzít O'Reillyho, no to snad ne, tak tohle se mi nelíbí, to se mi nelíbí, to beru zpět, to byl šílený nápad, tady pozor, tady můžeme vzít tady tu nevím jak se čte, Kessler, nevím, sorry, opravdu tady to přihláskované, ani nevím co to je písmeno, neumím, jelikož německy neumím, a jdeme na SDZ, kde vezmeme 80 českovýho Emrečana, jako nepadá to zase tak zle upřímně, ta soura teda docela trpí, ale jinak to docela ujde, tady si můžeme brát, jestli chceme Nece nebo McCabe, samozřejmě jsme tady mistra Nece, tady Roberto Carlos dvakrát na výběr, aha, zajímavý, ale my teda chceme Nece. Druhý stoper, vlastně kde prvního už máme, tak tady bude Schlotterbeck, ale ne ten Schlotterbeck, který ho známe, ale jeho bratr, je to nejnižší rating, a my už jdeme na pravýho bečka, kde budeme mít 76 dokonce, Beagalsky. Kolik má pace, prosím tebe? 65 rychlost, no tak to je dost možný, že i já by se mi přesprintoval. No, nevím, zase nebudeme přehánět. Golmanos, Hradecký, ne, Ospina, Tak to bude pain, mistři, náhradní Golman 7-5, aha. Lavička, pojďte, 7-9, Laura, ale Laura, Dominguez, no zajímavý. Zajímavý, ne. Takový dvě dobrý karty, ty blázna, my tady musíme vzít Vizra, nevím, opět Němec, zase jsme váji, ale pokračujeme dál 7-5, jasňačka, Caster točí prostě draft, kde bere nejnižší rating, tak mu tam hodíme 75, aby se neřeklo. Jo, 80 Derun, tohle to ale vypadá na Karamoha, který má 9-1 pace a to my bereme. Poslední hráč na lavičce, pak už půjdeme do rezerv, tak to je Phil Fodeného basic karta. My už jsme v rezervách a první hráč je tady 7-6 Reed, OK. Rídos, díky moc. Tady to bude první kolo 100%. Hele, 8-2 Ors. Ne, tam byla 80. OK, sorry, omlouvám se, ale stejně bych ani upřímně jednoho z nich nepoužil. Takže sorry. 80. Muslera nebo Mateus, oba dva golmani, vezmeme třeba. Vezmeme Brazilce. Poslední dva hráči v rezervách. Tak, první je tady. To je docela dobrý. To je Acuna 8-9, radši se na to kouknu ještě jednou, jo, to je Acuna 89 a poslední to bude úplně špatná. Inform Palhýňa, ty vole, no tak jako pánové. Tohle to bude velká bída, hele, Foden do základu, nic nám to nedá. Tady nám taky nic nedá, Ježíši Maria, chlapi, co tady s tím mám uhrát. Já jenom doufám, že se hodil ten like, odběr a zvonček, protože tady to bude totální, ale totální pain, co nějaký trenér pomůže nám. Jo, tady americký trenér pomůže naší, jo, tý Beagles, nebo jak se jmenuje, která má 65 pace, no tak tohle to. To bude teda pořádná laskomina a tady přes první kolo teda 100% nejdeme, takže tady ten draftíček bude opravdu, ale opravdu rychlej, takže za to velice omlouvám, sorry jako, ale tady to jinak nepůjde. První tým proti nám Van der Sar, Renard, Yashin, Hernandez, Lutz, Bellingham, Andri, Krajf, Neymar. Pánové, tady to bude opravdu velice rychlé video, takže se omlouvám, že dneska vyšlo ke krátké video už takhle předem, protože tady nemáme šanci dostat se dál, co tohle je za tým? Phil Foden, zkusíme tam dát jednu trivelu, Phil Foden, druhá minuta, co to tady Phil Foden se trefil?
to bylo něco neskutečného. Nádherná střela, oslava hlavičkou do praporku. No a my jdeme hnedka ve druhé minutě do vedení. WTF, poudne, WTF, co jsi to trefil? O'Reilly, Terrier, ale Renardová. Ale možná jsme nechytli úplně nejlepšího soupeře, což je dobrý, protože bychom se možná tady vždycky, že to první kolo aspoň mohli dostat. Cascarino, to by věřím, že jsi malá mršna. Cascarino! 2-0, je to tam, 8. minuta. Slečna Cascarino, úžasný. Johan Krefisová, kafučka, kafučko. Zakončuje, mluvili jsme Ospina. Jako jestli Ospina tady tím stylem chytnul takovouhle šmudlu, to tak jsem zvědavý, až na něj poletí pořádná rána. Ale tady už je Terrie, který udělá ball roll. Vyhne se Jašinovi, hodí to na O'Reillyho, ten na Kes, nevím, jak se to dál. Tato nahraje Cascarino. A tam má nějaká teč, to je škoda, to je škoda. Phil Foden, Terrie, Levason 3-0 v 16. minutě. My tady předvádíme totální dominanci, totální fotbal, ale teda ve druhém kole už asi předvádět nebudeme, ale takhle, nebudeme ještě předvádět, protože tenhle ten tým přece jenom nikdy neví, co se tady může stát. Ten jeho tým má prostě víc kondice, třeba my odejdeme jako fyzicky, že jo? A potom to začne být jedna velká jízda pro soupeře. Ne, tady nemáme šanci. Andrej naštěstí, no, že má vedle, ještě že tak, ale pěkný pokus o nůžky, nebo co pěkný pokus, pěkný nůžky prostě. Ale takovýhle odraz, ne, Johan Krajv snižuje, je to tady takovýhle zlomový okamžik, to snad ne, chlape. O'Reilly, Terrie, Cascarino! Neskutečný zakončení od Cascarino. To se netrefila do balónu, no. O'Reilly, Cascarino se vyhne, zakončí na zelenou, tentokrát se do balónu trefila, my jdeme do vedení 4-1. A tady to opět s tím druhým kolem vypadá nadějně. Terrie, čaruje, míchá, střílí, 5-1, Terrie, 43. minuta. Terrie, samozřejmě, že vyšleme Cascarino, tady to nešlo jinak, Cascarino střílí šajtlí a to je dámy a pánové 6-1. Tady ty střely šajtlí na zelenou, ty prostě v slavě úspěch a už jsme to dneska ukázali, pokud se nemělím po druhý. Terrie, zkusíme lobíčky, ježišimaria. Terrie, lobíček opět, že já to pořád dělám. Ještě nahrává Neymar, je to gól, Ospina tady jednou šance. Terrie, O'Reilly, Van der Sar vyráží na roh. Foden, zkusíme zase tu šajtli, tady to nevíde, i když Wow, Phil Foden, 7-2, tohle to bylo pořádný teda. Phil Foden, no, posadil Renardovou, vymíchal, nahrál, 8-2, pauza, dámy a pánové, pauza, a to je RQV Hype, my jdeme do druhého kola, je to tam. Můj nos už je opět volný a my tak můžeme jít do druhého kola draftu, je to ty halat, a tady Zidane. Pokud týpek umí držet ovadač, tak to bude hodně rychlý a neříkej mi, že jde ještě střídat, nebo to jde vypnout, chlape, doufám, že ne. Proti takovýhlemu týmu to by byla pěkná srabár na to vypnout, ale to on samozřejmě neudělá. A my tak jdeme pokračovat a já mám strach, že pokud opravdu bude umět držet ovadač, tak tady to bude velký špatný, ale počkej, nějak jsme tam jednoduše prošli. Tady je Terrie, ale Militao už nás obral, takže možná přece jenom tak špatný ten soupeř nebude. Jinak ale klasika, tečeme o 3 góly, vypínáme a akorát s takovýmhle týmem, bohužel bysme to asi úplně nedokázali otočit, jako takhle, věřím si, ale chápeme se zase, jako nebudeme to zbytečně zdržovat. Tady už je ale Terrie a Terrie dokáže zakončit 1-0, je to tam. No tak tohle, kdo by to byl řekl, hele. Wow, Zinedine Zidane nahrál s hodně velkým štěstím, jesličky to snad ne, takže trošičku smůli tady i, ale srovnáno 1-1, to jsem zklamanej, tyjo, O'Reilly, ale Van der Sar, O'Reilly to zakončení prostě nemá dobrý. Terrie už centruje! 2-1 náš 7-5 rating. Jula Boujui, nebo jak se jmenuje, dává goloso. Cascarino do protipohybu, ano. Ještě Van der Sar, to nebudeme dorážet, počkej, to musí opět nějak vypočítat. Phil Foden, teď nahraj, ale tam ne. Tady by mohl být náš problém, ten Totti Haaland tam a u něj ten Jula Boujui 7-5 rating, no tak přesně nám to letí, Ano, 3-1, střela na zelenou byla úspěšná, no tak wow. To bude gól, O'Reilly. Kámo, O'Reilly, ty seš prodavač všech prodavačů, to není možný. Cascarino, Terrie, O'Reilly, prosím, nepodváděj,
O'Reilly! Normálně ty seš, já nevím co, prodavač tohoto draftu. Hele, O'Reilly, radši to nahraj Terrie! Hele, počkej, O'Reilly nemůže mít ani asi, to je nějaký prokletí. Cascarino, nějaký dribbling, Cascarino! 4-1 ke konci prvního poločasu, výborně, výborně. Phil Foden, jeho shitlist už známe, ano. Phil Foden, dámy a pánové, 5-1, basic Phil Foden úřaduje. O'Reilly, Terrie a O'Reilly má konečně asistenci a tady opět přichází pauza stavu 6-1. A dámy a pánové, tady, my jsme v semifinále, třetí kolo už na nás čeká. Unai Simon, Ruben Dias, Blancard, Chouy, Messi, Ronaldinho, Eusebio, Zaire Emery, Pirlo, tady ten dobrý, dobrý, hodně dobrý. No jelikož už, ajajajajaj, Messi, 1-0 prohráváme, hele, platí brát to, že to člověk potřeba vypínáme. Aby jsme to zbytečně nezdržovali, každopádně ten týpek už udělal ball roll, kličku a ještě nějakou cancel kličku, takže asi to bude umět, asi ten to umět bude, ale zase je to možná challenge, tady máme Cascarino, ale nemáme úplně s kým utíct a s kým tady dohánět tady ty superkarty, jako zrovna Eusebia toho bychom mohli mazat, ale nevím jestli úplně ty tocky no. Zajde Emery, Messi, 2-0, Ronaldinho. Velká chyba, Ronaldinho, Messi, prohráli jsme souboj, Messi dává hat-trick, vypínačka, Messi dal třetí gól, konec. Ale i tak si myslím, že jsme bojovali statečně, ty první dvě kola jsme zvládli a vůbec jsem to nečekal. 8-2, 6-1, nakonec teda soupeř solidní, který nás zničil a fakt tu hru uměl, ti první dva byli takový nic moc a jsem rád, že jsme teda zvládli, že to nebylo hnedka v prvním kole prostě. Minus, ale dobrý, zajímavá challenge, děkuji ještě jednou mé přítelkyni, která to vymyslela, fakt super za to, byl to úžasný nápad. No a pánové, na vás teď já byste napsali, jaký draft natočíme příště, já už vím, co vyjde příští týden, ale to bude takový speciální, takže ještě záleží na tom, co budete chtít vy, takže pište do komentářů, co chcete za draft a ten, co bude mít nejvíc lajků, tak to natočím příští týden. Takže se mrkněte do komentářů a lajkujte drafty, který byste chtěli vidět. Určitě hoďte like, odběr zvoneček, každý nechá nový video, no a v popisku máte odkaz na můj Twitch streamu, moje Hero, Instagram, TikTok a tak dále, tak se mrkněte, mějte se krásně a čau.